Užili jste si hraní v parku, kamarádi? Ale jste špinaví od bláta. Musíte do vany. Myslím, že se to Alice a zvířeti moc nelíbí. Podívej, nechávají za sebou otisky od bláta. Ale ne, bláto je všude. To není hezké, kamarádi. Koupání je dobrá věc. No tak, šípková růženko. Oni vážně udělají cokoliv, jen aby se vyhnuli koupeli. No jasně, s mýdlem bude to bláto pryč během chviličky. Teda, vy jste jako ze škatulky, kamarádi. Ale teď je celá od bláta šípková růženka. Tady jsou. Vítejte na přespávacím večírku u malé mořské víly. Co tak jste přinesla, děvčata? Červená Karkulka donesla sladkosti. A šípková růženka zase malovátka. Tohle bude ten nejlepší přespávací večírek. Ruku na to, růženko. Růženko. Děvčata už jsou namalovaná. Wow, vypadáš skvěle, Karkulko. Není to krásné, šípková růženko? Vypadá, že je zaneprázdněná. A teď je na čase si zatancovat. Jej, to jsou pohyby. Do toho, Karkulko. Karkulka si to zamilovala. Cože? To je nezdvořilé. Nenechá ten telefon být. Polštářová bitva. Už ten telefon nechej. To je ale vtipný obrázek. Holky se perfektně baví. Ale chybí žín. Děvčata. Polštářová bitva. Tohle je ta nejlepší přespávačka na světě. Vítejte na kuchařské soutěži. Dnes bude soutěžit Sněhurka s Popelkou. A tady je naše porodkyně, Sněhová královna. A vaší výzvou budou cupcakey. Účastníci? Postavte se na značky. Teda, to je perfektní technika, Sněhurko. Jde ti to, Popelko. Super práce. Dobře, snad se to povede. Čas ubíhá. Mňam, tyhle cupcakey voní nádherně. Myslím, že trouba byla příliš naplno, Popelko. Rychle, holky, už moc času nezbývá. Teda,
Naprosto perfektní cupcakey. A čas se téměř naplnil. Popelko, použiješ tu tajnou ingredienci? Nejsem si jistá, že je to fér. Nebuď nervózní, zbývá už jen pár vteřin. A čas vypršel. Jej. Když hodiny odbijou 12, kouzlo vyprchá. A vítězem se stává Sněhurka. Ale jak se rozdělíte, když jste 3 a máte jen 2 cupcakey? To by šlo. Za chvíli začne soutěž o to, kdo umí nejlépe kempovat. K naším soutěžícím patří červená Karkulka a Popelka. A rozhodčí bude milá a spravedlivá Sněhurka. Prvním úkolem je co nejrychleji postavit stan. Připraveny, holky? Soutěžící se opravdu snaží. Vypadá to, že máme vítězku. A vyhrává Karkulka. Dalším úkolem je opéct marshmallow nad ohněm. Připravit, pozor, teď. OK, uznávám, že to není nejdobrodružnější úkol na světě. Počkat, Karkulka má něco za zády. Ale ne, spálila si svoje marshmallow. Popelka vyhrává druhý úkol. Třetí a poslední úkol bude sběr borůvek. Nebo jablíček. Kdo jich nazbírá víc, vyhrává. Připravit? Pozor, teď. Co pak to je? Vlk? To ty takhle vyješ na měsíc. To bylo ošklivé. Chudinka Karkulka. Karkulka vyhrává. Je v kempování nejlepší na světě. Všechno nejlepší, Sněhová královno. Ten dort vypadá výborně. Přeji si něco. Proč tu svíčku nesfoukneš? Aha, už to chápu. To je kouzelná svíčka. Alice, ty jsi zákeřná. Tohle by mělo zabrat. To je moc málo, Sněhová královno. Přidej. Ne tak moc. Ale ne, vždyť ten dort spadne na zem. Hezký zásah, Alice. Nemůžu tomu uvěřit. Budeme tady muset vysát. Sněhová královno, myslíš, že je to dobrý nápad? Už si to celé vypotřebovala. Dobrá práce, Sněhová královno. Fungovalo to. Možná to fungovalo až moc dobře.
Pojďme si hrát na hřiště, Krásko a zvíře. To je nejdelší skluzavka, kterou jsem kdy viděla. Nechceš se také sklouznout, zvíře? Teda tohle vypadá jako zábava. Ale myslím, že Kráska by raději... Aspoň jeden z vás si to užívá. Ty by si raději hrála tamhle, že? Zvíře, teď jsme si hráli tak, jak si chtělo. Je na čase nechat vybrat Krásku. Tohle je tak nudné. Cool? Ale ne. Jsi v pořádku, Krásko? Vypadá to, že i tyhle hry nudí. Ty si nechceš hrát se zvířetem. Chudáček, podívej, jak se bojí. Pojď, zvíře. Slibuju, že se ti to bude líbit. To zvládneš. Musíš Krásce věřit. Dobrá práce. Tak co, zvíře? Líbilo se ti to? Zamiloval si to. Žvíkačka. Teda, princi, tobě jdou ty bubliny fakt krásně. Připrav se, tahle bude obrovská. Soustřeď se, skoro si to měla. Dobrá práce, Popelko. Čtyři žvíkačky naraz? To je podvádění. Princi, nech toho. Budou potíže. Ale ne. Prince to unáší pryč. Musíme s tím něco udělat, Popelko. Popelko, myslím, že teď není na žvíkačky vhodný čas. Princ je v nebezpečí. Buď v klidu, princi. Snaž se nehýbat. Oh. Výborně. Matrace ze žvíkací gumy. Ne, včelko, nedělej to. Máme hodinu se Sněhovou královnou, kamarádi. Lociko, ty jsi nakreslila něco legračního. To je hezká kresba. Kráska má pravdu. Nesmíte vyrušovat. Konečně se Locika také učí. Aha, už to chápu. Moc se jí nelíbí, co děláš. Kráska se chce prostě učit.
Měla bys přestat, nebo budete mít potíže. Wow, to je parádní vlaštovka. Obávám se, že máte obě průšvih. Chudinka kráska je potrestaná za to, že kvůli tobě vyváděla. A ty se snažíš utéct z hodiny. Možná bys příště neměla tolik zloby. Večerní promítání filmu. To bude taková zábava. Tohle je oblíbený film Sněhové královny. Ale nejsem si jistá, jestli se bude líbit i Šípkové růžence. Sněhová královna nic neslyší, když vydáváš takové zvuky. Měj trpělivost a koukej na film. Se všemi těmi zvuky je těžké se soustředit. Dáš si taky, Sněhová královno? Co pak máš v plánu? Kam se poděl všechen popcorn? Ale ne. Šípková růženka prochladla. Tak tohle taky nefungovalo. Teď si konečně můžeš užít film bez vyrušení. Co pak to bylo? Možná to necháme na jiný den. Večeře s kamarády. Super nápad. Opatrně, Lociko. Tohle opravdu pálí. Jsi si jistý, že to zvládneš, princi? Čas k jídlu. Jsi v pořádku, princi? Myslím, že by ses měl napít vody. Ale ne. Budeš muset najít lepší řešení. Co pak to dělá? Fuj, nestačilo to. Potřebuješ víc? Jasně, tohle pomůže. Je ti lépe? Ach ne, ta polévka je extra pálivá. Musíte mu pomoct, kamarádi. Dobrý nápad, Sněhová královno. Zmrzlina mu určitě pomůže. Možná byla studená až moc.